Vítám vás u sledování tohoto videa, ve kterém se budeme dále prokousávat úvodem do problematiky DPH. Minule jsme si nastudovali pár základních startovacích pojmů, bez kterých bychom se jen těžko obešli, a nyní již takto vyzbrojení znalosti těchto pojmů se můžeme pustit do určování, co je a co není předmětem daně. Projdeme si tedy paragraf 2 zákona o DPH a mrkneme se také na související paragraf 2a, který vymezuje vynětí z předmětu daně DPH. Když říkáme, že něco je nebo není předmětem daně, tak tím myslíme to, zda na dané plnění nebo na nějakou hospodářskou operaci DPH uplatníme či nikoli. Pokud zjistíme, že dané plnění není předmětem DPH, tak se na něj daň vztahovat nebude. Předmět daně je tedy vymezen v paragrafu 2 a ve svém prvním odstavci nám říká, že předmětem daně je dodání zboží nebo poskytnutí služby za úplatu osobou povinnou k dani, která jedná jako taková, s místem plnění v tuzemsku. V této definici jsou schovány hned 4 takové podmínky, které musí být splněny. Musí to být za úplatu, osoba povinná k dani, v rámci ekonomické činnosti a místo plnění musí být v tuzemsku. Místo plnění hraje klíčovou roli. Pokud by bylo určeno mimo tuzemsko, v jiném členském státě, tak by plnění nebylo předmětem daně podle českého zákona o DPH, ale řídilo by se právní úpravou toho jiného členského státu, kde je to místo plnění. Tak, toto jsou ty nejběžnější případy, kdy já jako podnikatel nebo firma dodám zboží za úplatu nebo poskytnu nějakou službu za úplatu odběrateli. Místo plnění v tuzemsku, tedy v České republice, tak tato plnění jsou předmětem DPH. Například, jdete se k holičce ostříhat. Je to osoba povinná k dani? No jasně, má živnost, aby mohla dělat kadeřnici. Je to za úplatu? Tak samozřejmě, že jí to musíte zaplatit. Je to v rámci ekonomické činnosti. Jedná jako osoba povinná k dani? No ano, stříhání spadá do její ekonomické činnosti, je to její podnikání. No a předpokládejme, že má svoje kadeřnictví třeba v Praze, čili ano, místo plnění je v tuzemsku. Kadeřnicám tedy poskytla službu, která je předmětem DPH. Stejné to je, když jdete do nějakého místního obchodu, například se sportovními potřebami a koupíte si tam lyže. Je to prodej zboží osobou povinnou k dani za úplatu s místem plnění v České republice. Pokud by vám ale ta holička prodávala ze svého soukromého majetku například kolo, na kterém už nejezdí, tak to už by nebylo předmětem DPH. Je to sice prodej osobou povinnou k dani za úplatu s místem plnění v tuzemsku, ale není to v rámci ekonomické činnosti, ona nejedná jako taková. Všimněte si, že v tom zákonu je to vysloveně tak napsáno. Osoba povinná k dani, která jedná jako taková. Čili tohle by nebyl prodej z pozice osoby povinné k dani, to bylo spíš, že když vás stříhala, vy jste se zmínili, že si možná chcete koupit kolo a ona řekla, je, jestli chceš, já mám doma kolo, na kterém už nejezdím. Jo, takže tak. No, dále tady máme pořízení jednak zboží z jiného členského státu za úplatu s místem plnění v tuzemsku osobou povinnou k dani, která jedná jako taková, nebo právnickou osobou nepovinnou k dani. Tak, tohle je také velmi běžný případ, kdy si nějaké zboží nakoupíme z jiného členského státu. Například, když elektrikář si nechá poslat nějaký materiál pro své zakázky z Polska, protože to tam mají levnější. Je to předmětem DPH. A za druhé tu máme pořízení nového dopravního prostředku z jiného členského státu za úplatu osobou nepovinnou k dani. Tady pozor na tu osobu nepovinnou k dani. To znamená, pokud by nový dopravní prostředek pořídil občan, nebo klidně i podnikatel, ale pro soukromou potřebu, ne v rámci ekonomické činnosti. Nestává se sice ani plátcem, ani identifikovanou osobou, ale musí podat daňové přiznání k DPH a k němu přiložit kopii daňového dokladu o nákupu vozu a hlášení o pořízení nového dopravního prostředku. Takže v tomto případě je toto plnění předmětem DPH i pro občana, který nepodniká, ale přesto musí splnit určité povinnosti dané tímto zákonem. No a pokud by to auto pořídila osoba povinná k dani v rámci její ekonomické činnosti, jednalo by se o ten první bod, pořízení zboží z jiného členského státu. Popřípadě o dovoz, kdyby to bylo ze třetí země. Zákon o DPH v paragrafu 4
Odstavec 4 přesně určuje, co se myslí tím novým dopravním prostředkem, že to je motorové pozemní vozidlo s obsahem válců větším než 48 cm krychlových nebo s výkonem větším než 7,2 kW, pokud bylo dodáno do 6 měsíců ode dne prvního uvedení do provozu nebo má najeto méně než 6 000 km. Pak tam jsou ještě nové lodě, letadla, ale to asi nebude moc častý případ. Každopádně v paragrafu 4 odstavec 4 si to můžete dohledat, pokud byste potřebovali. No a jako poslední písmeno předmětu daně zde máme dovoz zboží s místem plnění v tuzemsku. Dovozem se rozumí vstup zboží ze třetí země na území Evropské unie. U dovozu hledíme pouze na jednu podmínku a tou je místo plnění v tuzemsku. Nemusí to být ani v rámci ekonomické činnosti. Jak vidíme, tak předmětem DPH jsou jak přijatá plnění, tak i poskytnutá, či uskutečněná plnění. Máme tu nastíněných nějakých 5 typů plnění a možná jste si všimli, že tam nejsou služby přijaté od osoby neusazené v tuzemsku. Ony samozřejmě také mohou být předmětem daně, jen je to upraveno v jiném paragrafu, paragrafu 24. Pojďme se teď ale podívat na ten paragraf 2a, který nám specifikuje vynětí z předmětu daně, čili jakési výjimky, kdy plnění, která normálně splňují podmínky paragrafu 2 a byla by tak předmětem DPH, tam spadat ale nebudou, budou z něj vyňata. To vynětí je rozděleno ze dvou takových pohledů. První máme v odstavci číslo 1 a ten v písmenu a popisuje zvláštní případy. Jedná se o pořízení zboží z jiného členského státu, je úplně jedno v jaké hodnotě, které by bylo jakýmsi ekvivalentem našeho českého paragrafu 68 odstavec 1 až 10, kde jsou uvedeny zvláštní případy osvobození. Jsou to případy zásobování lodí a letadel, dodání zboží diplomatické misi a podobně. Já bych se tímto v úvodu dále nezabývala. Trošku běžnějším už může být dodání zboží podle písmene B, které je v tom jiném členském státě odeslání předmětem daně s použitím zvláštního režimu pro obchodníky s použitým zbožím, uměleckými díly, starožitnostmi. To nám blíže popisuje paragraf 90 a příloha číslo 4 k našemu zákonu o DPH. Dále pak zboží s použitím přechodného režimu pro použité dopravní prostředky anebo zvláštního režimu pro prodej veřejnou dražbou. To znamená, že pokud dodavatel v tom jiném členském státě, on je tady v tuzemsku, ale u sebe, na toto zboží, které nám odesílá, použije některý z těchto zvláštních režimů, týká se tohoto vynětí. Takže i když je to v podstatě pořízení zboží z jiného členského státu za úplatu v rámci ekonomické činnosti od osoby povinné k dani, tak když to bude třeba nějaká starožitnost nebo sběratelský předmět, tak to nebude předmětem daně v tuzemsku. A podstatné je, že zde tedy nehraje roli ani hodnota toho pořizovaného zboží, ani to, jestli ho pořizuje plátce DPH. Takže i když už bychom byli plátci DPH a přiznávali a odváděli daň z různých plnění, tak na tento typ plnění, na ty zvláštní režimy, by se aplikovalo vynětí a nespadalo by do předmětu DPH. No ale mnohem běžnější je ten druhý pohled na vynětí, který máme uveden v odstavci 2 paragrafu 2a. Ale tady už pozor, jednak je tu stanoven limit a jednak se toto vynětí nepoužije, pokud už jste plátcem DPH, i když ten limit nepřesáhnete. Jo, vidíte, že ten plátce zde nikde není uveden. Takže předmětem daně není pořízení zboží z jiného členského státu, pokud jeho celková hodnota nepřesáhne limit 326 000 korun, a to v příslušném, ani bezprostředně předcházejícím kalendářním roce. Tou celkovou hodnotou se myslí suma takovýchto pořízení zboží z jiných členských států za to řečené období. Nemusí to tedy být jeden jediný nákup zboží a nemusí to být ani z jednoho jediného členského státu. Načítají se tam během toho období různé nákupy zboží z různých členských států. Ta hodnota 326 000 korun je dána částkami bez daně z těch jiných členských států. Takže když nakoupíte zboží z Polska za 100 zlotých, oni tam mají tuším 23% DPH, takže když zaplatíte celkem 123 zlotých a do toho našeho limitu se počítá jen ten základ daně, čili těch 100 zlotých přepočtených kurzem na české koruny. Samozřejmě, že tomu Polákovi zaplatíte celou tu částku i s tou daní 23% a celou si ji taky dáte do účetnictví, ale pro posuzování té registrační povinnosti se bere jen ta částka bez té zahraniční daně.
A dále se to vztahuje jen na osoby tady uvedené. A jak tedy vidíte, ten plátce tady není. Takže nejčastěji osoba povinná k dani se sídlem v tuzemsku, která není plátcem, jinými slovy český neplátce, nějaký drobný živnostník, který například ještě nepřekročil obrat pro povinnou registraci k DPH. Nebo osoba osvobozená, která není plátce, to je zase slangově takový zahraniční neplátce. Nebo osoba povinná k dani, která uskutečňuje jen plnění osvobozená od daně bez nároku na odpočet. Tato plnění jsou definována v paragrafu 51. Patří sem například finanční a pojišťovací činnost, vzdělávací služby, zdravotní služby a další. Dále osoba povinná k dani ve společném režimu daňového paušálu pro zemědělce. Jo, s tím se asi moc nesetkáme. A nebo právnická osoba nepovinná k dani. Pokud jste některá z těchto osob a pořídíte z Evropské unie zboží v úhrnné hodnotě do limitu 326 000 korun, tak se na vás vztahuje vynětí z předmětu DPH. Jinými slovy, nemusíte se registrovat za plátce ani jako identifikovaná osoba, ani podávat daňová přiznání a odvádět daň. Ale pokud už jste plátce DPH, tak se na vás toto vynětí nevztahuje, limit na limit, ať už ho přesáhnete nebo ne. No a pozor, nesmí to být zboží, které je předmětem spotřební daně, čili například nějaká lihovina. Tam vás limit nepomůže a stanete se identifikovanou osobou hned. Pak se do tohoto limitu nezapočítává pořízení nového dopravního prostředku a samozřejmě ta ostatní pořízení z toho odstavce 1, ty různé zvláštní režimy. Tyto výjimky z vynětí podle tohoto odstavce 2, to je tedy to zboží s limitem 326 000, nám vyjmenovává odstavec 3. Mrkneme se na to trošku víc prakticky pomocí nějakého příkladu. Takže klasicky jsem drobný živnostník, neplátce se sídlem v České republice a sem tam nakupuji nějaké to zboží třeba ze Slovenska, z Polska, z Německa. Takže v březnu nakoupím notesy za 1000 euro, samozřejmě, že jim zaplatím celou tu částku z daní a do účetnictví taky tu fakturu v celkové ceně zavedu. Ale proto naše posuzování nás teď zajímá jen těch 1000 euro. V přepočtu nějakých 25 770 korun. Takže zatím dobrý, zatím se nic neděje. Dále v srpnu koupím trička z Rakouska za 1250 eur, tedy nějakých 32 000 korun. Pořád se nic neděje. V září se ale rozhodnu koupit z Polska stroj za 41 000 zlotých. Tak, ale pořád jsme v suchu. No ale pak si v říjnu udělám radost a pořídíme si nový dopravní prostředek z Německa. Ale ne pro svou ekonomickou činnost, ale pro svou soukromou potřebu. V tomto případě musím podat daňové přiznání, ale ne z titulu plátce nebo identifikované osoby, ale protože to nařizuje paragraf 19 odstavec 6, no a ten si možná někdy blíže rozebereme v samostatném videu. Pro nás je teď ale podstatné to, že tento nákup se nezapočítává do toho limitu. Čili stále se nemusíme registrovat za identifikovanou osobu. Stále jsme na těch 306 tisících. Pokud bychom to auto ale pořizovali pro účely našeho podnikání, naší ekonomické činnosti, tak bychom se už registrovat museli. No jenomže 5.12. jsem to samozřejmě stejně zabila, když jsem z Německa pořídila 4 počítače za 4800 euro, čím jsem definitivně překročila ten limit 326 tisíc. A teď, tímto dnem, se už ale stáváme identifikovanou osobou a musíme se zaregistrovat do 15 dnů za identifikovanou osobu, čili do 20. prosince. A za prosinec už budeme podávat daňové přiznání. Tak, stejný příklad, jen malá obměna. Notesy, trička, všechno je to v pohodě, žádná registrace. No jenže potom v prosinci mě popadne nějaká štědrá euforie, rozhodnu se dát zaměstnancům a obchodním partnerům nějaký dárek v podobě zahraničního vína. Takže nakoupím stolní víno od osoby registrované v Německu, to je předmětem spotřební daně a já jsem v loji, pač se musím registrovat za identifikovanou osobu. Já bych se ale ještě vrátila k tomu paragrafu 2, protože jsme tam ještě vynechali takový nenápadný odstavec 2. On je velmi kratičký, říká vlastně jen to, že zdanitelné plnění je plnění, které je předmětem daně a není osvobozené od daně. Právě tomuto rozlišení, co je zdanitelné a osvobozené plnění, bych se ještě na závěr tohoto videa trošičku věnovala. Toto plnění můžeme buď přijímat nebo poskytovat. To, že zdanitelné plnění je plnění, které je předmětem daně a které není osvobozené od daně, znamená, že jsou to všechna plnění, která jsme si před chvílí popsali v tom paragrafu 2. Čili opačně řečeno,
Zdanitelným plněním není například dodání zboží nebo poskytnutí služby, nebo i dovoz, kdy místo plnění je mimotozemsko, nebo třeba taky pořízení zboží z jiného členského státu, pokud místo plnění není u nás, v tuzemsku. Tato plnění tedy nejsou zdanitelná, nejsou předmětem daně dle českého zákona o DPH. Ale pozor, to ještě neznamená, že tím to pro nás skončí. Ono to sice nebude zdaňováno v Česku, ale mohou nám tím vzniknout a často také vznikají určité daňové povinnosti v zahraničí. Takže pokud jste například nějaký podnikatel neplátce, tak než cokoliv kdykoliv provedete s nějakým zahraničním subjektem, tak se rozhodně nejdříve poraďte s účetní. Ono to totiž fakt kolikrát stačí jen jeden zdánlivě nepodstatný obchod se zahraničím a už to pro vás může znamenat celou řadu povinností. Ale o tom si více povíme ve videu o registracích k DPH. Tak ještě ta osvobozená plnění. Osvobozená plnění jsou od DPH osvobozena. To znamená, že u nich neuplatňujeme DPH. Jejich výčet máme uveden v paragrafu 51, kde jsou osvobozená plnění bez nároku na odpočet, a v paragrafu 63, kde máme osvobozená plnění s nárokem na odpočet. Takže daň na výstupu u těchto plnění neuplatňujeme. No a zda si budeme, či nebudeme moct nárokovat odpočet, zjistíme, zda to plnění spadá do 51 nebo 63. Takže děkuji vám za shlédnutí, pokud se vám video líbilo a chtěli byste více takových, dejte prosím odběr nebo like. Mrkněte se také na sociální sítě Študákova, kde najdete i různý odpočinkový či motivační obsah. Odkazy najdete v popisku pod videem. A pak se na vás budu těšit zase někdy u dalšího videa.